Česká televize uvádí britský dokumentární cyklus Kolaborovali s nacisty. Anton Missert, Nizozemsko. Anton Missert tvrdil, že byl vlastencem. Říkal, že Nizozemsko miloval. A také prohlásil, že neměl nic proti Židům. Řekl, že chtěl jenom vést svou vlast v době těžké krize. Usoudil, že nejlepší způsob, jak to udělat, je pokusit se o dohodu s Hitlerem. A tak jako vůdce nizozemské nacionálně socialistické strany musel nakonec opustit své zásady a zradil svůj národ. I kvůli němu trpěli Nizozemci hlady. S jeho spoluúčastí byli Židé z Nizozemska systematicky a nemilosrdně vražděni. Nizozemci si skutečně stále nechtějí připustit, že mnozí z nich se dopouštěli zločinů. A já sám jsem opravdu dlouho nevěděl, jak zlí někteří z nich byli. Takže proč se Anton Missert rozhodl podporovat nacisty? Byl to jenom politicky naivní člověk? Nebo byl prostě odporným a patolízalským přisluhovačem? Anton Missert se narodil roku 1894. Nizozemsko tehdy bylo prosperující zemí, která se s výjimkou koloniálních výbojů přes 140 let nezúčastnila žádné velké války. Anton Missert už od mládí prokazoval schopnost analyticky myslet. Vystudoval stavební inženýrství. Pracoval pro městský úřad v Utrechtu, kde pomáhal navrhovat silnice, železnice a vodní kanály. Byl také přesvědčeným vlastencem. Ve 20. letech začal být aktivní v řadě pravicových organizací. Politický extremismus byl v bohabojném království dosti neobvyklý. Ale pak došlo k události, která jeho radikálním názorům vdechla život. V roce 1929 se banky a kapitálový trh v New Yorku zhroutily. Důsledky krize se šířily světem jako epidemie a vedly k pádům vlád a k bankrotům podniků. Tisíce lidí přišli o práci. V Nizozemsku měla hospodářská krize rozsáhlé důsledky, částečně i kvůli chybám tehdejší vlády. Lidé, kteří viděli, že vedení země není schopno problémy řešit, začali vyhledávat radikální řešení. Komunismus nebo fašismus? Missert pochopil, že přichází jeho šance. 14. prosince 1931 založil Národně socialistické hnutí, neboli NSB. Die einzige Macht und alleinige Macht in Deutschland. Vzorem pro ně byla Hitlerova nacistická strana. NSB hlásalo stejné zásady jako nacisté, lásku k národu, ideál tvrdé práce a víru v silné vůdcovství. Jakmile se Hitler stal vůdcem Německa, Missert chtěl být vůdcem neboli leiderem Nizozemska. Hitler pro svoji podporu využíval násilníky v hnědých košilích. Missert si zřídil podobné oddíly, nazývané Missertova garda. Ale NSB se od nacistů lišilo ve dvou hlavních rysech. Tolerovalo náboženství a zpočátku nebylo antisemitské. Missert dokonce prohlásil, každý slušný Žid je v naší straně vítán. Jak se hospodářská krize prohlubovala, Missert se začal prezentovat jako zachránce Nizozemska.
Zdálo se, že je populární. Hovořil k početným davům. Většinu lidí přiváděl do jeho strany strach z komunismu. Heslem NSB v náborové kampani bylo Misert nebo Moskva. Počet členů strany přesáhl 50 tisíc. 5 let po svém vzniku se NSB úspěšně prosadila v komunálních volbách a upoutala také pozornost samotného Hitlera. Koncem roku 1936 vůdce pozval Miserta dokonce do Berlína. Zavázal se tam k budoucí spolupráci v boji proti komunismu. Pýchou zářící Misert vyslal svou stranu v příštím roce do všeobecných voleb. Získala však pouze 4% hlasů. Němečtí přátelé byli zklamáni. Zdálo se, že tato ostudná porážka bude pro NSB osudovou, ale byly to vlastně jen poslední volby, ve kterých usilovala o hlasy ona sama. Příště se o ně postarali nacisté. Přepadením Polska v září 1939 začala druhá světová válka. Misert pochopil, že přišel jeho čas. Vůdce NSB se spojil s německou tajnou službou Abwehrem, aby s ní spolupracoval na připojení Nizozemska ke Třetí říši. Slíbil, že zorganizuje spiknutí, jehož cílem bude únos nizozemské královny Wilhelmíny. Muž, který o sobě tvrdil, že je ryzím vlastencem, zosnoval velezradu. Byla to první z mnoha zrad na jeho národě. Spiknutí však bylo prozrazeno a řada členů NSB byla uvězněna. Misertovi se podařilo zmizet. Ale nemusel v úkrytu zůstávat dlouho. Května 1940 Němci zaútočili na Nizozemsko. Hitlerova blesková válka Blitzkrieg Nizozemce naprosto překvapila. Z letadel bylo vysazeno 16,5 tisíce výsadkářů. V pobřežním městě Heimsteider žili tehdy Hans Oppenheimer a jeho manželka Rita. Oppenheimerovi byli němečtí židé, kteří se na útěku před nacisty usadili v Nizozemsku. 9letý Rudy netušil, co jeho rodinu čeká. Vojáci samozřejmě na letadla stříleli. Když je zasáhli, letouny začaly hořet a padaly ve spirále k zemi. Zřítili se na louky obklopující Hemstede. A tak jsme tam s kamarády jeli na kole, abychom se na ně podívali. Podařilo se nám dostat se až na ty louky a viděli jsme všechno na vlastní oči. Pozbírali jsme tam lecos na památku a přinesli to do školy. Tam jsme si to mezi sebou vyměňovali. Němci postupovali, ale naráželi na hnízda obránců, kteří jim kladli tuhý odpor, zejména v Hágu a kolem přístavu v Rotterdamu. Rotterdam byl po Amsterdamu druhým největším nizozemským městem. Obsazení významného přístavu u Severního moře považoval Hitler za mimořádně důležité pro své další plány. Němci předložili nizozemským velitelům v Rotterdamu ultimátum. Měli se vzdát, jinak by městu hrozila zkáza. Nepřišla žádná odpověď a tak v poledne 14. května přiletěli bombardéry. Letecký úder na Rotterdam srovnal centrum města se zemí.
Historické domy se proměnily v trosky a 80 tisíc lidí přišlo o střechu nad hlavou. Rotterdam se vzdal. Následující den Nizozemsko uznalo porážku. Nizozemská královna Wilhelmína uprchla do londýnského exilu. Můj národ, který se pokusil udělat vše pro zachování míru, byl po hrdinském úsilí poražen vojenskou přesilou. Ale morálně nemůžeme nikomu podlehnout. Zůstaneme nezlomeni, protože máme pevné mravní přesvědčení. Když nyní Hitler Nizozemsko ovládal, potřeboval tam mít i svého správce. Jmenoval do této funkce vídeňského právníka Artura Zeiss Inquarta. Ten už měl své zkušenosti. V roce 1938 se podílel na nacifikaci Rakouska. Jako projev dobré vůle nařídil propuštění nizozemských válečných zajatců. Pak rozpustil parlament a začal uskutečňovat svůj plán nacifikace Nizozemska. Ve svém projevu k Nizozemcům vyzval ke spolupráci dvou germánských národů stejné krve. Jeho cílem bylo sjednotit Nizozemce pod vedením nacistů. Proto předložil NSB první návrhy. Anton Missert se opět objevil na veřejnosti a shromáždil stoupence své strany. I když Missert předtím nebyl členem vlády, byl nyní nejvlivnějším nizozemským politikem, který zůstal v zemi. Chopil se příležitosti a předložil Zeiss Inquartovi svůj plán. Navrhl, že převezme uvolněné místo královny jako hlava státu a stane se lejderem Nizozemska. Zeiss Inquart tuto myšlenku vyslechl a pozval Misserta na setkání s Hitlerem 23. září 1940. Missert představil vůdci plán na vytvoření Ligy germánských národů v Evropě. Vůdcem této takzvané nordické federace by byl Hitler, ale jednotlivé země by měly své vlastní vůdce. Missert navrhl sám sebe jako lejdera Nizozemska. Hitler ale prohlásil, že Nizozemsko musí prvně přijmout ideje nacionálního socialismu a musí být převychováno. Missert v tom viděl příležitost pro obrození své vlasti a s návrhem souhlasil. To bylo poprvé, kdy nacisté využili Missertovu naivitu. Missert svolal četná shromáždění své NSB a vyzýval obyvatelstvo, aby se k němu připojilo. Řekl, že on bude vůdcem lidu a slíbil mu bezpečnější a silnější Nizozemsko. Nizozemci jsou můj lid a já opakuji slova jejich naděje. Zaklepejme na Hitlerovy dveře a požádejme o místo v nové Evropě. V Evropě vedené Hitlerem a Mussolinim. Místo, které bude odpovídat našim vlastnostem a schopnostem. Zdálo se, že Missert dostal to, co chtěl, ale potom se ukázala pravá tvář nacismu. Němci se začali zajímat o nizozemské Židy.
V zemi jich tehdy žilo přes 150 tisíc. Němci postupovali zpočátku pomalu, ale systematicky. Začali vydávat všem obyvatelům průkazy totožnosti, v nichž byl uveden i rasový původ. Potom byli Židé vyloučeni ze státních služeb a vykázáni z veřejných prostor. Už jsme nesměli jezdit tramvají ani nakupovat v normálních obchodech. Museli jsme nakupovat v obchodech pro Židy, které byly otevřeny jen 2 hodiny denně. Platil pro nás také zákaz vycházení. Nejhorší z toho bylo sedět jen tak v bytě. I v létě jsme museli být už v 8 večer doma. Kolaboranti útočili na ulicích na Židy, ale ti se bránili. Jednou byl jeden nizozemský nacista zabit a odveta přišla okamžitě. Na ulicích bylo pochytáno 400 židovských mužů, kteří pak zmizeli. Miserta, samozvaného Leidera, to pobouřilo. Svým občanům slíbil, že je bude chránit. A teď byli pronásledováni. Na protest procházeli centrem Amsterdamu tisíce lidí. Byl to první signál, že jeho autorita upadá. Dělníci ve městě vstoupili do 2denní stávky na podporu Židů. Marně. Němci zastřelili 9 stávkujících. Ze strachu z represálií byl další protest odvolán, ale to nebylo všechno. Němci uzavřeli přístup do židovské čtvrti v Amsterdamu a udělali z ní ghetto. Misert nizozemským Židům nijak nepomohl. A jeho příslib, že převychová své árijské spoluobčany, považovali za nevěrohodný zase nacisté. Demonstrace ukázaly, že Misert nemá patřičnou autoritu. Zeiss Inquart začal spochybňovat Misertovo postavení tím, že dával přednost jiným členům NSB. Ředitelem nizozemské banky byl stoupenec nacifikace Rost van Tonningen. Mimo jiné prosazoval, aby nizozemštinu nahradila němčina. Byl to nevypočitatelný člověk, fanatický antisemita a Misertovi dokonce vyhrožoval. Zeiss Inquart jmenoval van Tonningena spoluvůdcem NSB. Misert, jehož pozice teď byla ohrožena, změnil svůj umírněný vztah k Židům. Souhlasil s kampaní Židé jsou zde nežádoucí. To byla jeho další zrada. Jeho vztahy s nacisty nabraly nový, temnější směr. A pak nastala nová příležitost získat si Hitlerovu přízeň. V červnu 1941 přepadlo Německo-Sovětský svaz. Misert doufal, že by se Nizozemsko mohlo na Hitlerových dobyvačných výpravách přiživit a nabídl pomoc. Zahájil náborovou kampaň pro získání mladých mužů do nizozemské legie k boji proti bolševismu. Auf dem Marsch zum Bahnhof. Legie byla nejprve vyslána do Německa k výcviku. Pak byli její příslušníci nasazeni do bojů u Stalingradu. Bojovali dobře a statečně. Ale utrpěli obrovské ztráty. V Nizozemsku to vyvolalo rozhořčení. Misert proto podnikl další pokus k získání důvěryhodnosti. Požádal o novou schůzku s Hitlerem, na které složil veřejně přísahu. Prohlásil: přísahám vám jako vůdci germánských národů věrnost až do smrti. K tomu mi pomáhej Bůh.
Na oplátku žádal, aby byl jmenován zástupcem vůdce pro budoucí germánskou říši. Byl odmítnut, ale jeho pozici ještě víc oslabily události na druhém konci světa. Nizozemská východní Indie, dnešní Indonésie, byla perlou v nizozemské imperiální koruně. Toto je další důkaz rozvoje nizozemské východní Indie. Typický obrázek každodenního života u kanálu Boravia a živý ruch v přístavu. Ve městech jsou výstavné moderní budovy, vycházející ze současné nizozemské architektury. Nizozemská východní Indie byla také významným producentem ropy. Japonci, kteří vlastní ropu neměli, jen čekali na záminku k útoku. Prosince 1941 zaútočilo Japonsko na americkou námořní základnu v Pearl Harboru a Spojené státy poté vyhlásily japonskou válku. V reakci na to vyhlásila japonskou válku také královna Vilhelmína. To byla pro Japonce záminka, kterou potřebovali. V lednu 1942 se císařská armáda vylodila v nizozemské východní Indii. Toto jsou ostrovy, které působily jako magnet na nenasytné Japonce. Ti po pádu Singapuru okamžitě postoupili až na Jávu a Sumatru. Nizozemci raději své ropné vrty zapálili, aby se nedostali do rukou Japoncům. Ale bylo to beznadějné. V březnu 1942 Japonci ostrovy dobili. 2000 Nizozemců byli zabity a 6000 zajato. Misert prosil své nacistické přátele, aby Japonce zastavili, ale Hitler nereagoval. Pro Miserta to byla další katastrofa. Hitlerovi spojenci zabíjeli občany jeho země. Slib, že bude chránit svůj lid, opět nesplnil. Po tomto Misertově ponížení jeho soupeři v NSB proti němu podnikli další kroky. Hned po okupaci Němci zřídili zvláštní policejní oddíly. Jejich součástí byla dokonce i Misertova osobní garda. Velitelem byl jeden z Misertových zástupců Hendrik Feldmeier. Ten nyní požadoval, aby jeho lidé nadále plnili jen Hitlerovy rozkazy. Misert váhavě souhlasil. A tak 600 nizozemských příslušníků SS přísahalo věrnost nikoli v Nizozemsku, ale Hitlerovi. Brzy se začali podílet na nejhorších nacistických zločinech. Nejvyšší podíl židovských obyvatel ze všech okupovaných západoevropských zemí byl právě v Nizozemsku. Proto zde bylo nacistické řešení židovské otázky tak drastické. V červnu 1942 začalo shromažďování židů. Nebylo pro ně úniku. Kolem bylo jen nepřátelské území a moře. Byli v pasti. Ještě než jsme se přestěhovali do Amsterdamu, zavedli nošení židovské hvězdy. Tady je jedna z těch, které jsem nosil. Hvězda musela být vždy viditelně na levé straně, takže jsme jich museli mít několik. Jednu jsme měli na kabátě, jednu na saku, jednu na svetru a jednu na košili. Kdykoliv jsem si něco svlékl, byla pořád vidět. Jak si vzpomínám, v té době děti rády nosily co nejvíc všelijakých nášivek a odznaků.
Desetiletý Rudy Oppenheimer samozřejmě netušil, že nošení hvězdy byl způsob, jak nacisté označovali své oběti. Většinu zátahů na židy prováděli nizozemští příslušníci SS. Mezi nimi byla i Misertova garda. Židy odvážili do tábora Westerbork. Bylo ironií osudu, že nizozemská vláda zřídila původně Westerbork pro ubytování židů prchajících před nacisty. Teď se stal hlavní přestupní stanicí na cestě k jejich vyhlazení. Vlaky odtud vyjížděly přímo do likvidačních táborů Osvětim a Sobibor. Za pouhý jeden měsíc bylo odvezeno 11 000 židů. Hon na židy a jejich deportace se konaly s Misertovým vědomím. Požadoval pouze, aby byli ušetřeni židé, kteří byli v minulosti členy NSB, což nacisté odmítli. Perzekuce židů byla výnosná. Jedna nizozemská skupina, nazývaná Henejkova kolona, toho plně využívala. Tito lidé, vedení jistým Vimem Henejkem, byli vesměs členy Misertovy NSB. Nabídli se, že budou vyklízet byty po odsunutých židech. Tak jako v jiných okupovaných zemích byl nábytek, oblečení a ostatní majetek židů zabaven a rozdán v Německu. Henejkeho kolona brzy přišla na to, jak si vydělat ještě víc. Stali se nájemnými lovci lidí. Vim Henejke a jeho lidé dostali od nacistů za každého dopadeného žida 7,5 guldenu. Toto jsou stvrzenky pro Vima Henejkeho za dodání židů. Tato je za žida narozeného 4. srpna 1897. Tato je za pětičlenou židovskou rodinu. Celková přijatá částka činí 37 guldenů a 50 centů. Henejkeho kolona byla nejaktivnější v letech 1942 a 43. Zadržela 8 až 9 tisíc židů, včetně dětí. Neexistuje důkaz, že by Misert nějak protestoval. Nizozemci začali židy před nacisty skrývat. Říkalo se tomu Onderduiken, neboli ukrývací hnutí. Během války se schovávalo odhadem 25 tisíc židů. Nejznámější z nich byla Anna Franková. Její deník se stal známým po celém světě. Rodina z Chvábových z Amsterdamu se skrývala až do konce války nad nočním klubem Alcazar. Harry Schwab své zážitky dokonce natáčel malou kamerou. Tyto záběry odhalují vynalézavost některých úkrytů. Za skříní na šaty, pod schody nebo v jiných tajných prostorách. Misert věděl, co se děje, a všechno to připustil. Ale teď bojoval o přežití. Na Dálném východě Japonci zabíjeli stovky Nizozemců. A v Evropě byli likvidováni nizozemští židé. Opakovaně proto žádal o schůzku s Hitlerem a nakonec se s ním setkal. ...12. prosince 1942. Hitler při té příležitosti znovu odmítl Misertův plán na Nordickou federaci.
Souhlasil však se jmenováním Misserta Leiderem nejen NSB, ale celého nizozemského národa. Leider znamená v holandštině vůdce, ale v němčině to může znamenat i bohužel. Misert se vrátil do Nizozemska se znatelně obnovenou důvěryhodností. Misert a Zeiss Inquart uspořádali společné shromáždění. My, Nizozemci, říkáme vám, přátelům Němcům, že naši krajané jsou s vaším lidem a spolu s ním obstojíme nebo padneme. Ve skutečnosti byla nová Misertova role podvodem. Jako Leider neměl žádnou pravomoc a byl pouhým poradcem. Ale v očích obyčejných Nizozemců se teď Misert stal vrcholným nacistickým emisarem v zemi. A přestože ho většinou nenáviděli, jeho NSB byla stále aktivní. Oppenheimerova rodina to brzy poznala. Viděli jsme německé vojáky, jak procházejí naší ulicí. A viděli jsme je také, jak odcházejí, aniž by se o cokoliv zajímali. Dívali jsme se opatrně skrze záclony. Třeba, že nám rodiče pořád říkali, abychom nechodili blízko k oknům. Děti bývají neposlušné. A pak asi za půl hodiny se Němci vrátili. Zabušili rovnou na naše dveře, jenom na naše dveře, a odvedli nás pryč. Rudy mu trvalo mnoho let, než zjistil, kdo na ně nacisty upozornil. Teprve když jsem se po válce vrátil, paní, která bydlela pod námi, mě řekla, že její sousedé, kteří bydleli o kus dál v ulici, byli přívrženci NSB. A ti nás udali. Oppenheimerovi skončili v tranzitním táboře Westerbork. Musím říct, že tábor samotný nebyl až tak špatný. Byl docela malý, asi 500x500 metrů. Měli jsme tam poměrně dost jídla. Často jsme tam hráli fotbal. Byla tam i obecná škola. Vedení chtělo udržet tábor v čistotě a tak jsme se museli každý týden sprchovat. Když nám řekli, že jsme na řadě, vzali jsme si zvláštní koupací kartu, kterou nám orazítkovali. Ale špatné na tom bylo to, že se tomu marně neříkalo tranzitní tábor. Každé úterý přijížděl vlak, naplnil se židy a pak vyrazil na dlouhou cestu do vyhlazovacích táborů v Polsku. Oppenheimerovi alespoň prozatím zařazení do transportu unikly. V našich průkazech jsme měli modré razítko, které znamenalo, že jsme Židé na výměnu, protože moje sestra Eva se narodila v Británii. Rodina byla označena jako Židé na výměnu, pokud alespoň jeden její člen prokázal, že se narodil v některé ze zemí, s níž nacisté vedli válku. To z nich udělalo cenné zboží. Židé na výměnu mohli být vyměněni za německé občany internované v jiných zemích. Eva Oppenheimerová se narodila v roce 1936 v Londýně a měla britský rodný list. Tím získala její rodina tento zvláštní statut. Nemuseli jsme do transportu, protože velitel tábora měl nařízení, které pravděpodobně přišlo od úřadů v Amsterdamu, aby Židy na výměnu pryč neodesílal. A tak jsme tam zůstali dlouhých 7 měsíců. Oppenheimerovi byli z transportních seznamů prozatím vyřazeni. Nelidské záměry nacistů a NSB nezůstaly nepotrestány. Nizozemský odboj věrný své královně podnikl řadu útoků na prominentní domácí nacisty.
velitele nizozemské legie generála Seyfarta, kdo si v únoru 1943 zaklepal na dveře. Když otevřel, byl z bezprostřední blízkosti zasažen dvěma výstřely. Seyfarth druhý den zemřel a odveta na sebe nenechala dlouho čekat. Nacisté zadrželi 50 rukojmí a popravili je. Protože odboj pokračoval, velitel nizozemských SS Hendrik Feldmeier zahájil operaci Stříbrná ploutev. Feldmeier sestavil 15členné komando smrti, jehož úkolem bylo podnikat odvetné útoky proti civilistům. Zavraždili 54 Nizozemců, včetně velmi uznávaného politického komentátora De Jonga. Missert byl zděšen. Násilí ostře odsoudil a Feldmeiera vyloučil z NSB. Potom požádal o další schůzku s Hitlerem, ale v té době měl už vůdce jiné starosti. Německým jednotkám v Sovětském svazu docházel dech. U Stalingradu bylo zajato téměř 100 000 mužů. Britská a americká vojska v severní Africe zatlačovala Rommelův Afrika Korps a Italii. Ve válce na Dálném východě vítězili Američané. Krátce po Stalingradu vyzval Josef Goebbels, ministr propagandy, německý národ k totální válce. Angličané tvrdí, že Němci nechtějí totální válku, ale kapitulaci. Chcete totální válku? Nacisté nařídili všem nizozemským vojákům, které v roce 1940 zajali, aby se hlásili ke službě v nizozemské legii. Nizozemští dělníci na to reagovali novou stávkou a odmítnutím práce pro Třetí říši. Důsledkem této stávky byla smrt 80 lidí před popravčí četou. Missert jen přihlížel, jak se mu situace vymyká z rukou. Už nebyl velitelem policie. Při atentátech zahynulo 100 členů NSB a tisíce mužů padly na východní frontě. Missert se s Adolfem Hitlerem naposledy setkal 4. prosince 1943. Hitler řekl, že mu nikdy nesvěří politickou moc. Missert a jeho NSB byli v naprosté izolaci. Nenávidění doma, odmítaní Hitlerem. Ale nacistická vraždící mašinérie byla stále v chodu. Štěstěna se od rodiny Oppenheimerovi v lednu 1944 odvrátila. Ocitli se na obávané transportní listině. Plni obav se dostavili k železniční vlečce. A tak nakonec došla řada i na nás. V pondělí odpoledne přistavili do tábora vlak, ale tenhle měl normální vagony se sedadly. Vlak nemířil do Osvětimi. Ve skutečnosti byli všichni Židé na výměnu přemístěni do tábora v Německu. Odjeli jsme ve 3 hodiny a po vlaku se šířila zvěst, že jedeme do Německa, do místa, které se jmenuje Bergen-Belsen. Bergen-Belsen nebyl vyhlazovací tábor. Bylo to vězení pro nepřátele státu, ale teď bylo použito pro internaci Židů k výměně. Spatřili jsme vysoký dvojitý plot z ostnatého drátu. Na plotě byly každých 100 metrů tabule s nápisem, že pokud se přiblížíte příliš blízko, budou stráže bez varování střílet.
Kolem plotu byly strážní věže se světlomety a kulomety. Říkalo se mu výměnný tábor, protože jsme byli Židé na výměnu. Poněkud ličtější zacházení s nimi však skončilo. V Belzenu bylo zakázáno školní vyučování. Zábava, na kterou jsme byli zvyklí z Westerborku, zde byla zakázaná. Vlastně bylo všechno zakázané. Zbývala jen vysilující práce. Ale zdálo se, že svoboda se blíží. 6. června 1944 otevřeli spojenci druhou frontu. Britská, americká a kanadská vojska se vylodila na plážích v Normandii. A s nimi brigáda sestavená z nizozemských vojáků, kteří v roce 1940 uprchli do Anglie. Ještě teď, když se blížili spojenci, shromáždil Missert své zbývající stoupence a žádal je, aby pokračovali v boji. A spojenci byli brzy přede dveřmi. 13. září 1944 Američané osvobodili první nizozemské město, Maastricht na jihu země. A když stanice BBC předčasně oznámila osvobození města Breda, tisíce členů NSB uprchli do Německa. Missert však zůstal, aby čelil důsledkům svého jednání. Nizozemci začali nadšeně oslavovat v naději, že budou brzy svobodní. Ale byl to vlastně začátek tragédie. Spojenci zahájili 17. září operaci Market Garden. Měli v úmyslu zmocnit se mostů přes Másu a Rýn a odříznout Porúří, centrum německého průmyslu. 40 tisíc výsadkářů mělo obsadit mosty u Nijmegenu a Eindhovenu. Královna Wilhelmína očekávala rychlé vítězství spojenců a na jejich podporu vyzvala k celonárodní stávce železničářů, která by zabránila zásobování německé armády. Železničáři vstoupili skutečně do stávky a provoz na nizozemských železnicích se zastavil. Královnin optimismus byl ale předčasný. Britské jednotky nakonec zjistily, že k mostu u Arnhemu je příliš daleko. Byli poraženi a Němci sáhli k odvetě. V okupovaných částech země zastavili dodávky uhlí, plynu, elektřiny, potravin a vody. Zásoby v obchodech došly. Kamna a krby vyhasly. Nizozemci přebírali odpadky, aby si našli něco k jídlu. Byl to začátek jedné z nejhorších lidských tragédií této války. Po spojeneckém protiútoku Němci zničili hráze, které zadržovaly vodu Severního moře. Z obavy, že by mohlo být zaplaveno celé Nizozemsko, spojenci svůj závěrečný útok zastavili. Nacisté neustoupili a spojenci se zastavili. Tato patová situace zanechala obyvatelstvo na okupovaném území odříznuté, mrznoucí a hladovějící. Zima 1944-45 byla později označena jako hladová. Zima a hladomor si v Nizozemsku vyžádali životy 16 tisíc lidí. Těžké dny prožívala i jedna podvyživená 15-letá baletka. Zimu přežila tak, že jedla mouku z rozdrcených tulipánových cibulek. Audrey Hepburnová válku přežila, ale hladomor v ní vyvolal chronickou nemoc, kterou později trpěla.
A Misert po celou dobu, kdy jeho národ hladověl, nic nepodnikl. Toto strádání ukončili až v květnu 1945 spojenci. Němci souhlasili s poskytnutím nedotknutelnosti spojeneckým letounům v 10 vysazovacích zónách. Nicméně posádky některých letounů i tak zaznamenaly protiletadlovou palbu. Na rozdíl od dnů, kdy nacistické letouny přinášely Rotterdamu zkázu, spojenecké letouny teď přinášely lidem potravinovou pomoc. Britové a Američané shodili z letounů v posledních válečných dnech 11 000 tun potravin. V Bergen-Belsenu zažívali Oppenheimerovi stále zoufalejší podmínky. Na jaře 1945 tam vypukl tyfus, který si vyžádal život i 15-leté Anny Frankové. Němci se rozhodli přesunout vězně z jiných táborů do Bergen-Belsenu. Bylo jich stále víc, takže tábor byl přeplněný. Objevil se tyfus, vši a všichni ti vysílení lidé začali umírat. Moje maminka onemocněla a dostala se do nemocničního baráku. Ale tehdy byl v táboře zmatek, už tam nebyli doktoři ani léky. Nějaká žena nám nakonec řekla, že naše maminka zemřela. A po několika týdnech onemocněl i náš tatínek a také se dostal do nemocničního baráku. Denně jsme ho navštěvovali, ale když jsme tam 20. března přišli, už na své pryčně nebyl a muž, který tam ležel, mi řekl, že tatínek zemřel. Porážka Německa byla už jen záležitostí týdnů. Rudy, jeho bratr a sestra dostali náhle příkaz k odjezdu z tábora a nastoupili do vlaku. Převáželi je, aby je mohli vyměnit za německé válečné zajatce. Mohli jen litovat, že tam ještě několik dní nezůstali. Dozvěděl jsem se, že 5 dní potom, co jsme opustili nádražní rampu, odjížděli jsme 10. dubna, osvobodila tábor britská armáda. Ale já už jsem tam nebyl. Německá vojska podstupují dlouhou cestu ze všech koutů Evropy zpět do zbytků Třetí říše. Stahují se také z Nizozemska, které naplno pocítilo tíhu jejich okovaných bot. Pátého května 1945 se německé velení v Nizozemsku vzdalo a 120 000 vojáků složilo zbraně. Královna Wilhelmína se vrátila do země vítána nadšenými davy. Ve městech v okolí řeky Scheldt, kde ještě před několika měsíci zuřily urputné boje, se shromáždili lidé, aby přivítali svou královnu. V místech, kde zanechala jizvy mrazivá zimní válka, se královna setkala s lidmi, kteří nikdy nepřestali usilovat o svou svobodu. Po vítězství přišel čas účtování. Za kolaboraci s nacisty bylo v Nizozemsku uvězněno přes 120 000 osob. Mnoho žen, které udržovaly vztah s německými vojáky, lidé zbyli, oholili jim hlavy a nabarvili na oranžovo. Příslušníci nizozemských SS museli pracovat na vyčištění minových polí. Anton Misert byl 7. května zatčen a obviněn z velezrady. V listopadu 1945 stanul před zvláštním soudem v Hágu. A po pouhých 2 dnech byl shledán vinným a odsouzen k trestu smrti. Misertovo odvolání bylo zamítnuto a tak požádal o milost královnu. Královna žádost zamítla a Misert byl přesně rok po svém zatčení zastřelen.
Co si tedy máme o Antonu Misertovi myslet? Hájil se tím, že když byla země napadena a její představitelé uprchli, jedině on se pokusil ochránit národ před hrůzami války. Slíbil chránit Nizozemce, ale tisíce mladých mužů poslal na smrt po boku nacistů a nedokázal zastavit vraždění v holandské východní Indii. Ačkoliv kdysi veřejně oceňoval nizozemské židy, transportům do táboru smrti jen přihlížel. Ani po svých osobních zkušenostech s Hitlerem nedokázal pochopit ďábelskou podstatu nacistického režimu. Za svou neschopnost rozeznat pravdu zaplatil tu nejvyšší cenu. Paula, Evu a Rudyho Oppenheimerovi osvobodila Rudá armáda a nakonec se setkali se strýcem a tetou. Kdyby se Eva Oppenheimerová nenarodila v Anglii a její rodina by tak nebyla zařazena mezi židy na výměnu, všechny by nejspíše čekala plynová komora. Dnes žijí Rudy i Eva Oppenheimerovi v Londýně. Takové štěstí nemělo více než 100 000 nizozemských židů. Na českém znění spolupracovali Jan Slabý, Vlastimil Dominik, Miloš Slonek, Miroslav Táborský, Zdeněk Mariška, Lukáš Hlavica, Radka Fidlerová, Zdeněk Hrubý, Babeta Čejková, Zuzana Trimlová, Dušan Jurčík, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Jitka Vacková. Vyrobila Česká televize 2012.